Co pro tebe znamená Franz Kafka? Když se řekne, co se ti vybaví první? Mně se vybaví taková, já nevím, dlažební kostka, ale nevím proč, ale mám dojem, že to asi bude kvůli tomu, to že... To je kostka. Ne, to je prostě něco z toho ale staromáku, víš, člověče. Jo, no. Ale tezky, já bych chtěl říct, aby on měl vlastně dlažební kostku tam v tom Friedlandě. A když se řekne Friedland? Tak se mi vybaví volant.